potřeboval pro sepsání monografie Kuželova, která vyšla potom v rámci 60. výročí. A já se musím pochválit, protože se setkala nejenom mezi občany velkým úspěchem, ale prostě řadou literátů, kteří se po ní pídili a už není k dostání. Ale pokud ji dostali do roku, tak všichni chválili, že má Kuželov pěknou monografii. Já jsem rád, že teda po mně třeba něco tak zůstalo. A to bylo období, kdy jaksi ještě pořád bylo takové všechno v pořádku, ale pak už v těch následných letech, zvláště po smrti rodičů, už byly ty návštěvy Kuželova trošku řidší, ale když mě bylo smutno, tak vždycky jsem hledal nějakou příležitost vrátit se, projít si zase lokality kolem Kuželova, vzpomenout na Volšické louky, vzpomenout na ty své dědy, pradědy. A proto jsem se tenkrát rozhodl, že se pokusím pro současnou generaci mladých lidí napsat román, který by přiblížil život těch, kteří nám ten život připravovali, našich pradědů a rodičů. Takže tak vzniká v roce 2013 Můžeš sága. Jo, to jsou ještě ty významné, pan Čambal, Fritz Franta, to je o výročí 60. výročí Kuželova. A teď jenom, jaksi pro informaci, letmo snímky starého Kuželova, kdy ještě putovali na hrádky. Slouky kolem Svínce, o které jsme lítali s klukama, ale to už tady byl Štěrk, to bylo v těch 60. léta, kdy se bůrali komory, ale to už byla silnice trošku štětovaná, už ten prach na těch krajincích nebyl, tam jsme bosky běhávali, tam to nebylo. Němečkovo, Prostrvek, to jsou věci, které nám mizí z toho života a přitom to byly kouzelné zákoutí. Pelčákovo, tak jsem se na to díval z našeho baráku z vrchu s okem. To všechno zmizelo. Tady vidíte, že už je taky řada těch chalů vyměrá. Zmizeli. To je moc krásné zátiší bývalého sídla Mičkovi a takzvané Kolínovo, Práškovo. To bylo prostředím, kam jsme s kluky podnikali dlouhoživé výlety na jedinou velkou, která existovala v kraji. Tenkrát nás teda František, který vyspal Kolín, honíval dokola. Takže to by, ještě tady prosím, to je snímek Jiřího Ilíka a už jsme teda u Ságera do Chrvatského. Já teď budu poprosím tým čtenáře, aby se pustili do četby.